Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI95 se věnuje slovním úlohám vedoucí na řešení soustavy rovnic o dvou neznámých. Řešená úloha. Ve vinných sklepích stočili víno z 500 litrového sudu do 620 lahví o objemu 1 litr nebo o objemu žádná celá 7 litru. Určete, kolik k tomu bylo zapotřebí lahví o objemu 1 litru a kolik lahví o objemu žádná celá 7 litru. Ze zadání úlohy známe dva údaje. Množství stočeného vína 500 litrů a počet lahví, do kterých se víno stáčelo 620 kusů. Tedy známe dvě různé jednotky, litry a kusy. A ty nemůžeme mezi sebou porovnávat. Proto si sestavíme dvě rovnice o dvou neznámých. Jedna rovnice bude vyjadřovat celkový počet lahví, druhá pak celkový počet stočeného vína. Ze zadání úlohy vyplývá, že jednou neznámou, kterou si označíme výrazem X, bude počet lahví o objemu 1 litru. A to do zápisu zapíšeme jako počet lahví o objemu 1 litru x kusů. Dále si vyjádříme pomocí druhé neznámé y počet lahví o objemu žádná celá 7 litru. A to do zápisu úlohy zapíšeme jako počet lahví o objemu žádná celá 7 litru y kusů. Dále ještě zapíšeme celkový počet lahví, tedy 620 kusů. Z tohoto zápisu úlohy sestavíme první rovnici. A to tak, že na levé straně bude počet lahví o objemu 1 litru plus počet lahví o objemu žádná celá 7 litru, tedy x plus y. Na straně pravé pak bude celkový počet lahví, tedy rovná se 620. V druhé části zápisu pak vyjádříme množství stočeného vína, a to pomocí neznámé x a pomocí neznámé y. Množství vína v lahvích o objemu 1 litru můžeme vyjádřit výrazem x litru. A to proto, že počet lahví o objemu 1 litru je x, množství vína do láhve o objemu 1 litru se stočí 1 krát x, tedy po úpravě x litrů. Množství vína v láhvích o objemu žádná celá 7 litrů můžeme vyjádřit pomocí výrazu žádná celá 7 y. A to proto, že celkový počet láhví o objemu žádná celá 7 litrů je y a do jedné láhve o objemu žádná celá 7 litrů se tedy stočí žádná celá 7 litrů. A tedy celkové množství vína v láhvích o objemu žádná celá 7 litrů bude dáno výrazem žádná celá 7 krát y po úpravě žádná celá 7 y. Dále zapíšeme ještě celkové množství stočeného vína 500 litrů. Sestavíme druhou rovnici, a to tak,
že na levé straně bude součet množství vína stočeného v láhvích o objemu 1 litru a množství vína stočeného v láhvích o objemu žádna celá 7 litru, tedy x plus žádna celá 7 y, na pravé straně pak celkové množství vína 500 rovná se 500. Dostali jsme soustavu dvou rovnic o dvou neznámých, kterou můžeme řešit buď sčítací metodou nebo metodou dosazovací. Ze zadání rovnic vyplývá, že výhodnější bude sčítací metoda. Tedy například druhou rovnici vynásobíme minus jedničkou a dostanu x plus y rovná se 620 minus x minus žádná celá 7y rovná se minus 500. Nyní můžeme tyto dvě rovnice sečíst a dostaneme x minus x je 0, y minus žádná celá 7y rovná se 600 minus 500. Nyní upravíme levou a pravou stranu, a to tak, že sečteme dané výrazy a dostanu rovnici žádná celá 3y rovná se 120. Vydělením této rovnice číslem žádná celá 3 pak dostanu řešení y se rovná 400. Ještě dopočítáme neznámou x. A to tak, že dosadíme například do první rovnice za y 400. Dostanu tedy rovnici x plus 400 rovná se 620. Z této rovnice vyjádříme x a dostaneme řešení x rovná se 220. Ze zápisu úlohy vyplývá, že jsme zjistili počet láhví o objemu 1 litru, tedy 220 kusů, a počet láhví o objemu žádná celá 7 litru, tedy 400 kusů. Můžeme to tedy doplnit do zápisu, tedy počet láhví o objemu 1 litru 220 kusů, o objemu žádná celá 7 litru 400 kusů. Sečtením pak získáme celkový počet láhví. Vidíme, že to odpovídá zadání úlohy. Ještě se přesvědčíme o správnosti řešení, a to tak, že za x a y dosadíme do druhé části zápisu. Vidíme tedy, že za x dosadíme částku 220 a dostaneme množství vína stočeného v láhvích o objemu 1 litru, tedy celkem 220 litrů. Za y dosadíme 400, tedy žádná celá 7 krát 400, což je 280 litrů, tedy dostali jsme množství vína stočeného v láhvích o objemu žádná celá 7 litrů. Celkový součet pak stočeného vína je 500, což také odpovídá zadání naší úlohy. Závěrem pak zapíšeme odpověď. Ke stáčení vína bylo zapotřebí 220 lahví o objemu 1 litru a 400 lahví o objemu žádná celá 7 litru. Tato úloha se dá řešit také rovnicí o jedné neznámé. Z první části zápisu vyplývá, že celkový počet lahví 620 si můžeme vyjádřit jako součet lahví o objemu 1 litru a součet lahví o objemu žádná celá 7 litru. Z této rovnice
tak mohu vyjádřit y pomocí neznámé x. A to výrazem 620 minus x. Tedy v této části zápisu můžeme neznámou y nahradit výrazem 620 minus x. Podobně nahradíme neznámou y i v druhé části zápisu úlohy. Tedy dostaneme 0,7 krát 620 minus x. Rovnici sestavíme tak, že na levé straně bude součet množství vína stočeného v láhvích o objemu 1 litru a množství vína stočeného v láhvích o objemu 0,7 litru, tedy x plus 0,7 krát 620 minus x, na pravé straně pak celkové množství stočeného vína, tedy rovná se 500. Dostali jsme lineární rovnici o jedné neznámé, kterou vyřešíme pomocí ekvivalentních úprav. Vidíme, že se musíme zbavit závorky, a to tak, že tuto závorku roznásobíme číslem 0,7. Tedy dostaneme rovnici x plus 0,7 krát 620 plus 434. 0,7 krát minus x je minus 0,7x. Rovná se 500. Na levé straně ponecháme výrazy s neznámou, na pravou stranu pak převedu hodnotu plus 434. Tedy dostanu rovnici 0,3x rovná se 66. Tu vydělím číslem 0,3 a dostanu řešení x rovná se 220. Ze zápisu úlohy vyplývá, že jsme vypočítali počet láhví o objemu 1 litru. Dosazením této hodnoty do druhého výrazu pak dopočítáme počet láhví o objemu 0,7 litru. Tedy počet láhví o objemu 1 litru 220 kusů, počet láhví o objemu 0,7 litrů je 620 minus 220, tedy 400 kusů. Také se můžeme přesvědčit o správnosti řešení tak, že si dosadíme za x hodnotu 220 do výrazu zde a také do tohoto výrazu. Tedy dopočítáme množství vína, které se stáčelo do láhví o objemu 1 litru 220 a množství vína, které se stáčelo do láhví o objemu 0,7 litru. Tedy 0,7 krát 620 minus 220 dostaneme 280 litrů. Sečtením těchto množství pak získám celkové množství stočeného vína 500. Vidíme, že to odpovídá zadání úlohy. Nyní ještě napíšeme odpověď. Ke stáčení vína bylo zapotřebí 220 láhví o objemu 1 litru a 400 láhví o objemu 0,7 litru. Nyní následují úlohy na procvičení. Úloha číslo 1. V hotelu je 37 pokojů. Některé jsou třílůžkové a zbytek jsou čtyřlůžkové. Určete, kolik pokojů je třílůžkových a kolik čtyřlůžkových, jestliže plná kapacita představuje 136 hostů. Následuje řešení této úlohy. Máme zjistit, kolik pokojů je třílůžkových a kolik pokojů je čtyřlůžkových.
Ze zadání víme, že známe dva údaje. Celkový počet pokojů, tedy 37, a celkový počet hostů, tedy 136. To také představuje plnou kapacitu hotelu. Můžeme tedy sestavit rovnici o dvou neznámých, kde první rovnice bude představovat celkový počet pokojů a druhá rovnice pak celkový počet ubytovaných hostů, neboli plnou kapacitu hotelu. Jako neznámo x si tedy vyjádříme počet třílůžkových pokojů, jako neznámo y pak počet čtyřlůžkových pokojů. Celkový počet pokojů 37. Dále si pomocí neznámé x a y vyjádříme počet hostů ubytovaných ve třílůžkových nebo čtyřlůžkových pokojích. Protože máme celkem x třílůžkových pokojů, do kterého se vejdou tři hosté, proto počet hostů ubytovaných ve třílůžkových pokojích můžeme vyjádřit výrazem 3x. Podobně počet hostů ubytovaných ve čtyřlůžkových pokojích výrazem 4y. A celkový počet hostů pak 136. Z těchto zápisů úlohy můžeme sestavit dvě rovnice o dvou neznámých. A to tak, že první rovnice představuje celkový počet pokojů, tedy x plus y rovná se 37. Druhá rovnice pak představuje celkový počet ubytovaných hostů, tedy 3x plus 4y rovná se 136. Opět můžeme použít sčítací metodu, tedy první rovnici vynásobíme minus trojkou, poté dané rovnice sečtu a dostanu minus 3y plus 4y rovná se minus 111 plus 136. Řešení této rovnice je y rovná se 25. Tedy vypočítali jsme počet čtyřlůžkových pokojů. Ještě se dopočítá počet třílůžkových pokojů, tedy neznámá x, a to tak, že si za y dosadíme například do první rovnice a dostaneme x se rovná 37 méně 25. Po úpravě x rovná se 12. Tedy celkový počet třílůžkových pokojů je 12 a celkový počet pokojů čtyřlůžkových je 25. Doplněním do zápisu úlohy pak můžeme také provést zkoušku správnosti, a to tak, že sečteme pokoje třílůžkové a čtyřlůžkové, no a vyjde nám celkový počet pokojů, tedy 37. Závěrem napíšeme odpověď. Po hotelu je 12 třílůžkových pokojů a 25 čtyřlůžkových pokojů. Úloha číslo 2. Sud s pitnou vodou měl hmotnost 64 kg. Když se z něho první den spotřebovalo 28 % vody a druhý den třetina ze zbytku množství vody, byla jeho hmotnost 38 kg. Jakou hmotnost má prázdný sud a kolik kilogramů vody v něm původně bylo? Následuje řešení této úlohy. Ze zadání vyplývá, že máme určit hmotnost prázdného sudu a také množství vody, která v něm původně byla. Tedy jako neznámou x si můžeme označit hmotnost prázdného sudu, neznámou y pak hmotnost pitné vody, která byla původně v tomto sudu. Ze zadání vidíme, že sud s pitnou vodou měl dohromady hmotnost 64 kg, tedy hmotnost sudu s vodou 64 kg. A máme první rovnici.
Hmotnost prázdného sudu plus hmotnost pitné vody v něm je dána celkovou hmotností sudu s pitnou vodou. Dále si vypíšeme další podmínky této úlohy. Vidíme, že první den se spotřebovalo 28 % vody. Tedy 28 % vody se spotřebovalo, z celkového základu 100 % nám tedy zůstalo 72 % vody. Tedy hmotnost vody po prvním dni můžeme vyjádřit výrazem žádná celá 72 y. Dále druhý den se spotřebovala třetina ze zbytku množství vody. Vidíme, že zbytek množství vody po prvním dni je výraz žádná celá 72 y. Protože se spotřebovala třetina ze zbytku, tak hmotnost vody po druhém dni byla žádná celá 48 y. A to jsme získali vynásobením 2/3 a žádná celá 72 y. Na konci druhého dne byla hmotnost sudu s vodou 38 kg. Vidíme, že si první rovnici vyjádříme jako součet hmotnosti prázdného sudu a hmotnosti pitné vody. Druhou rovnici pak vyjádříme jako součet prázdného sudu a množství vody, která zůstala po spotřebě druhý den. Tedy x plus žádná celá 48 y se rovná 38. Řešením této soustavy dvou rovnic o dvou neznámých, například sčítací metodou, kde si druhou rovnici vynásobím minus jedničkou a sečtením dostanu rovnici y minus žádná celá 48 y rovná se 26, dostanu řešení y se rovná 50. Podle zápisu vidíme, že jsme vypočítali hmotnost pitné vody. Dopočítáním neznáme x, například dosazením do první rovnice za y 50, pak dostanu řešení x se rovná 14, tedy hmotnost prázdného sudu. Závěrem pak napíšu odpověď. Prázdný sud má hmotnost 14 kg a bylo v něm 50 kg vody.